kapitola 0 až 20b, strana 4. První cvičení, přečteme zadání. Čti, nakresli na osu a napiš větší, menší, rovná se, utvoř otázku a odpověď. Žaneta dostala 18 jahod, Roman dostal 14 jahod, Iva dostala 9 jahod a Ilona dostala 14 jahod. Tak, jdeme kreslit na osu koho? Žanetu Romana. Tak na Žanetu si vezmu jinou pastelku, červenou. Žaneta, zjistím, kolik Žaneta. Žaneta 18. Najdu to mezi 15, 20, 15, 16, 17, 18, čárku, Doplním číslo a nakreslím na osu. Zrovna dopíšu. 18. Roman. Vyměním si pastelku, zjistím v textu, Roman dostal 14. Jeho kde je 14? 14 je o jednu menší než 15. Dopíši a nakreslím na osu. 14. No a zrovna to porovnám. Jasný, 18 je větší než 14. Tak další porovnání. Román, tak to už jsem zjišťoval, to je 14. To leží zde, nakreslím na osu. 14. Ilona. Tak, tu jsem ještě nez, nezjišťoval, vemu si na ní jinou pastelku. Ilona, Ilona, najdu v textu tady. Jelona dostala 14 jahod. 14 je stále o jednu menší než 15. Takže tady vidím, že ty sloupce jsou úplně stejné. Takže když doplním sem 14 a vemu si tušku, takže můžu napsat, že se to rovná. A Iva, tak tu jsem ještě také nezjišťoval. Vemu si na ní ještě jinou pastelku a najdu si Ivu. A tady. Iva dostala 9. 9 je o jednu menší než 10, takže to se mě hledá rych, dobře a rychle. Nakreslím na osu až dolů a zapíšu Ilona. Tak to už jsem zjišťoval, na to jsem měl zelenou a to bylo 14. Ano. Nakreslím na osu, zaznamenám 14. Je jasně vidět, že 9 je menší než 14 a Ilona dostala více a Iva dostala méně jahod. Takže ještě se můžu ale podívat, kdo dostal nejvíce a kdo dostal nejméně. Tak který sloupec je nejvyšší? 18. Komu patří? Žanetě. Takže Žaneta z těchto dětí dostala nejvíce jahod. Který pak sloupec je nej, nejnižší? Tady. Tady devítka. Takže Iva dostala z těch dětí nejméně jahod. Druhé cvičení. Takže čti. Prohlížej první cvičení a vyber. Takže Roman má 14 jahod. Pak si už nepamatuju. Roman, tady, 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 to je ano. Ano, je to pravda. Zaškrtneme. Iva má 6, Žaneta 19. Zjistí, zapiš. Ano, ne. Je 18 větší než 14. Takže 18 bylo tady. 14 bylo tady. No samozřejmě, že 18 je větší jak 14. Ano, je to pravda. Podobným způsobem můžete zjišťovat další pravdivost těchto výroků. Tak a jdeme na třetí cvičení. Napiš větší, menší, rovná se. Takže porovnáváme 18 ku 20. 18 je menší než 20. Kdybyste náhodou nevěděli, tak se ještě jednou zpátky, tak se podívejte do prvního cvičení a můžete si to tam vždycky najít a porovnat, abyste správně doplnili větší, menší rovná se. No a tím jsme prošli celou stranu čtyři.